Lázně Bělohrad, lázeňský rezort Strom života. Na místě bývalého městského penzionu na okraji města vyrostl nový lázeňský komplex, který má sloužit jako základní infrastruktura a zázemí pro poskytování služeb lázeňské turistiky. Impulzem bylo to, že v podstatě lázně, které už tady existují 130 let, měly najednou požadavky od náročnějších klientů, co se týče ubytování, trošku na standardní aktivity procedur, a měli jsme i dostatek klientů, takže jsme vytvářeli novou ubytovací kapacitu. Lázeňský rezort Tree of Life nabízí do určité míry komplexní péči o klienty, to znamená nabízí ubytování, nabízí kompletní stravování, má veliký prostor pro procedurální úsek, jak do určité míry pro rekondiční procedury, z části terapeutické, tak pro wellness aktivity, a zároveň nabízí i volnočasové aktivity pro doprovodné osoby nebo pro klienty, kteří nepřišli přímo za procedurami. V místním rezortu se mi líbí velice, jsem tady již po několikáté, dokonce se mi tady líbí tak, že jsem nedávno tady měla i svatbu. Já jsem teda spokojená úžasně. V našem spa rezortu jsme trošičku zajímaví tím, že hotel jako takový je trochu designový, je to propojené s přírodou, jsou tu otevřené průhledy na jezero, na přírodu, a co je zajímavé, že je zde připraveno velké množství do určité míry exotických procedur, máme tady exotic spa a takové aktivity jako je lakonium, rasulbát, máme tady velice zajímavý rehabilitační bazén a i aktivity jako soft pack a takové trošičku procedury, které dneska ještě v Čechách nejsou známy. Nejvíce mi tady líbila aromamasáž a masáž lavovými kameny. Já jsem tu zhruba týden, zkoušel jsem několik procedur, už zkoušel jsem i tady exotic spa. Výstavba byla realizována od března 2008 do června 2009. Celkové výdaje činily necelých 319 milionů, z toho více jak 159 milionů se čerpalo z dotace regionální rady, zahrnující dotace z Evropské unie a státního rozpočtu.